Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára. Dneska se nechci věnovat technologickým novinkám a podobným věcem, ale chci se zaměřit na tenhle ten kanál. Mám tady speciální výročí, o kterém chci mluvit. Chci mluvit a bavit se o vašich otázkách, které mi posíláte. A chci vám vysvětlit, jaký mám vztah k značkám a produktům, který dostávám na testování. Tak, aby to řekněme bylo mezi námi jasno nebo srovnaný. První věc, nejdůležitější. Pár dnů zpátky se podařilo tady tomu kanálu překonat 10 000 odběratelů. A já vám za to chci moc poděkovat. Moc si to ocením, je to pro mě hrozně důležitá zpětná vazba. Vím, že v dnešní době můžete dělat spoustu různých věcí, sledovat různý videa, hrát hry a tak dále. A více jak 10 000 z vás se rozhodlo, že chce sledovat nebo chce odbírat jeden kanál. A to je super. Já jsem před půl rokem něco víc před půl rokem 7 měsíců zpátky dělal první video o iPhone 7 a 7 Plus. Tak jsem si řekl, natočím video, zkusím udělat co nejlepší. A pokud se mi podaří se dostat během 24 hodin přes 5000 shlédnutí, tak udělám další. To byla moje taková jako vnitřní podmínka, vnitřní výzva. A ono to vyšlo a já jsem díky tomu natočil další videa. Mimochodem to video o tom iPhone 7 je pořád jako nejúspěšnější. Má téměř 100 000 shlédnutí, takže to možná znamená, že moje videotvorba má jako sestupnou tendenci, ale možná je to taky tím, že prostě to video tady nejdýl. Ale to, ten nárůst odběratelů je pro mě hrozně příjemný a cenný a je to pro mě skvělá zpětná vazba pro to, abych pokračoval. Což mě vede druhý věc a to je vlastně, jak na tomhle kanálem přemýšlím. A já mám vnitřně nastavený, že bych rád publikoval jedno video týdně a teď to mám nastavený, nebo teď to myslím tak, že bych rád, jakože to nemám jako podmínku. Jo? Já tohle beru jako zábavu a něco, na co se těším, co mě baví a ne jako povinnost. Takže rád bych dodržel jednou týdně, ne vždycky to vyjde, ale je to něco, co jsem si jako vnitřně hlavě nastavil, že by bylo fajn. Zároveň se chci zaměřovat dál na oblasti, které jste tady viděli, jak už jsou technologie, ale možná i trochu víc do nějakého lifehackingu, to znamená, jak spíš technologie používat chytře. Zajímají mě aut a technologie a to je možná nový směr, kterému se chci věnovat, nebo který se zkusit představit. A pak mě zajímá něco, čemu můžeme říkat biohacking, to znamená, jak jídlo, to, co pijete, doplňky ovlivňují vás dneska výkonu. To je věc, jsem se věnoval docela hodně pár let zpátky, ale teď se k tomu vracím, protože jinak to potřebuju a jinak mě to prostě baví a zajímá a myslím, že to je extrémně zajímavý téma. Čili za chvíli oblasti, které bych teď na tomhle kanálu chtěl prezentovat. Od Apple, technologie, gadgety, až po to, co jsem teďka zmiňoval. Protože to je něco, co prostě denně používám a denně řeším. Další bod, o kterém chci mluvit, jsou vaše reakce. Teď jinak díky za komentáře, který dáváte pod videa, snažím se aspoň občas odpovědět. Zároveň já dostávám otázky e-mailem nebo přes Messenger. A strašně rád bych na všechny odpověděl. Strašně rád, ale nejde to. Není to reálný z hlediska času. A tak jsem si říkal, že aspoň tady zkusím odpovědět na ty dva nejčastější dotazy. Ten první nejčastější dotaz je, co si mám koupit. Vy mi napíšete, že přemýšlíte, jestli si máte koupit iPhone 7 nebo 7 Plus, jestli 32, 64, 128 GB, jaký Mac, Era nebo Pročko a tak dále. A já bych vám strašně rád pomohl, ale já to vlastně jako nevyřeším po Messengeru. Jo? Pokud si chcete vybrat nový produkt, to, co dělám já a jak nad tím uvažuji, když si vybírám nový produkt, je to, že si napíšu, co všechno na tom stroji chci dělat a co bych v něm následujících 2-3 letech pravděpodobně chtěl dělat. Já jako fakt představu o tom, na co ho budu používat. A na základě toho si vybírám hardware, který potřebuji získat toho, co na něm chci dělat a který se mi líbí. A tady hledám ten správný produkt. Jo, pokud nevíte, mrkněte na recenze, který jsem tady udělal, ty by mohly pomoci. Druhá varianta, najděte dobrý obchod, kde vám prodejce poradí. To znamená zjistit, co jste zač, co vás baví, co děláte, jaké jsou vaše hodnoty a na základě toho vám napáluje správný produkt. Bude to rychlejší a pravděpodobně dostanete lepší radu, než já vám přes Messenger pošlu, kup si MacBook Pro. Protože já bych se ho koupil, ale to neznamená, že kdybych se ho koupil, že co máte koupit i vy. Jo? Čili to je jedna věc. Druhá věc, na kterou se mě ptáte, je, mám nějaký problém a nevíš, co s tím mám udělat, nefunguje mi iPhone, na MacBooku se něco chová divně, blablabla, spoustu jako variant, co může být špatně. A samozřejmě ty věci se poruchávají a je to špatně. Může se něco stát, ale opět, není to věc, která se dá kvalitně a dobře řešit přes sociální sítě, nebo přes Messenger, nebo přes mail. Jo. Čili moje doporučení, pokud vám něco nefunguje hardwareově, servis. Prostě já od tady ty značky, které teďka mám na mysli konkrétně Apple, na kterou se mi ptáte nejčastěji, očekám, že tady bude fungovat. Když nefunguje, jdu ji reklamovat.
vůbec jako nad tím neuvažuju, prostě tohle má fungovat, tečka, vyřešte to. Jo? To mě o tom, že budete dva dny trávit tím, že budete něco zkoušet, prostě tohle to by měl být problém té firmy, ne váš. Aspoň tohle já nad tím uvažuju. Pokud tohle není ta cesta nebo varianta, to znamená ten pruh máte déle, nebo je to softwarový, kontaktujte buď to Apple Support, opět, je to jejich práce, to znamená na Apple.cz máte nějaký kontakt, nebo máte vloženě diskuzní fora, který popisují ten daný problém, kde někdo má problém, ale jim tam doporučuji, co má dělat, což je to, co dělám já, když mám problém, nebo googlujte, anebo prostě opět servisní středisko, ať vám poradí někdo to řešit na jedné bázi. Já ne, že bych vám nechtěl pomoct, ale problém je v tom, že na základě zprávy, kterou dostanu, si můžu myslet, že byste měli udělat tohle, něco, a pošlu vám takovou odpověď. Vy to uděláte, a protože jsem neměl dost informací, anebo jsem prostě neznal správnou odpověď, tak jsem vám poradil špatně. A jen pak pošlete další 10 zpráv, abych vám poradil. A tam se dostáváme do smyčky, která je nevhodná pro vás, není ideální pro vás, protože vy nevyřešíte problém. A zároveň pro mě, protože já pak už jako nemůžu vystoupit z té role, že vám neporadím. A já vlastně nechci dělat technika a support. Čili nejlepší na tohle je najít lidi, kteří jsou v tom daném oboru nejlepší, to znamená lidi na Apple.cz, anebo technická podpora, nebo firmy, které se tady tím zabývají. A je to jejich práce, je to jejich denní chleba a vědí o všech těch problémech, které jsem kdo vyskytl, a já to nevím, protože tohle neřeším na denní bázi. Jo? Čili ne, že bych nechtěl odpovědět na vaše zprávy, a na řadu z nich jsem neodpověděl, nikdo, protože bych nechtěl, ale protože má hodnota času a to, o čem se chci věnovat, je trochu někde jinde, než být support. Další oblast jsou produkty, které se ke mně dostávají. A ke mně se produkty dostanou jednou z tří cest. Buď to si ten produkt koupím, nebo ho dostanu za půjčení na určitou dobu, a nebo ho dostanu zdarma. Jsou tři cesty, jak se ke mně produkty, které tady recenzu dostávají. A nezávisle na tom, jakou cestu ten produkt se ke mně dostane, ho hodnotím. Jo, znovu opakuju, nezávisle na tom. Jedno, jestli za to dám 10 000 nebo 100 000, jedno, jestli to dostanu zdarma a má to hodnotu 10 000, to je jedno. Vždycky vám řeknu svůj vlastní názor, který bude subjektivní, protože je to můj názor. Jo, budu se snažit samozřejmě určitou objektivitu, jako jsem to třeba dělal u Android a iOS, protože to je pohled z větší perspektivy, a když hodnotím produkt, může se mi na něm líbit něco, co vás vůbec neosloví. A je to tak v pořádku, je to prostě můj subjektivní názor na to, proč ten produkt používám. A co tady chci říct, a chci, aby to bylo zcela jasný, tady jako u mě se ten produkt nedá koupit, abych udělal dobrou recenzi. Nikdy jsem nebyl v situaci, kdyby po mně firma něco takového chtěla, ale chci, aby se to věděli vy, protože to pro mě nemá ne hodnotu, ale jako nemůžete si to koupit. Vysvětlím. Každý z nás, nebo každý člověk, který něco publikuje na internetu, se vytváří určitou osobní značku. A možná to není o tom, že publikujete na internetu, ale každý z nás má vlastně nějakou osobní značku, má své jméno. A do toho jména něco investujete. Zkušenost, práci, vzdělání, kontakty, to, co umíte a tak dále. A já si třeba s Apple produktem hraju přes 20 let. Jo? A to je takový množství času energie, který se prostě nedá koupit, abyste udělali recenzi nekvalitního produktu, protože vám za to někdo zaplatí, protože se to nedá zaplatit. To by byla taková částka, kterou by někdo nezaplatil. To nemá logiku. Jo? Čili ta značka, to jméno pro ně má mnohem větší hodnotu, než to, že bych se nechal za něco zaplatit. Proto když vybírám produkty, já si vybírám produkty, které bych sám použil. Nebudu tady dělat recenzi 10 různých telefonů, abych vám řekl, které je dobré a které je špatný, protože já nechci hodnotit jako produkty, které mě nelákají. Já v principu kupuju produkty nebo používám produkty, které chci sám používat a líbí se mi, tak to řeknu i vám. Ale nemám důvod recenzovat produkty, které se mi nelíbí, jenom protože jsem je dostal. Takže od firem dostávám produkty a polovinu z nich třeba tady v tom videu nikdy neuvidíte, protože mě prostě nezaujaly, nezajímají mě. Dost často je tady to třeba pouzdra na iPhone. Jo? To je taková věc, která já používám úplně minimálně. A využiju některý specifický, třeba na potápění, nebo když jsem jede na horách. Tak ty třeba pro mě mají smysl otestovat, ale takový klasický jako nula, protože je sám nepoužiju a pak nemá smysl pro mě, abych vám tu věc jako nabízel nebo tady prezentoval. Čili tady na tím uvažuju a co je pro mě důležité je, řekněme to, že ta značka musí se mnou rezonovat a nesmí být toxická, to nemá smysl. Je pro mě důležitá transparentnost v rámci tohle kanálu, to znamená, že to, co říkám tady, platí i v reálu. Není v tom žádný rozdíl, není tady, tady to není teleshopping. A vlastně ta důvěra mezi náma. Jo. Že prostě to, co tady říkám, je to, co si fakt myslím. Neříkám, že ten názor nemůže změnit z hlediska zkušenosti nebo časem. Ale v tu chvíli, kdy vám to říkám, tak tomu věřím. A to je pro mě důležité, aby jsme tady věděli. Poslední věc, o které chci mluvit, je... Já hodně přemýšlím nad tím, jak ty videa, řekněme, vizuálně vypadají. Teď jsem pořídil akorát lepší vybavení, Sony Alpha 6300 a nový mikrofon,
Trošku jsem si s tím hrál, což vede k tomu, že tohle video teď natáčím aktuálně po třetí. A doufám, že teď už to bude fakt dobrý, protože jsem nebyl předtím spokojený s kvalitou zvuku. A proč o tom mluvím? Hledám potenciálně nový prostory na natáčení těch videí. Já mám svůj pracovnu hrozně rád, ale myslím si, že je dobrý vedle hotelu a pracovně najít i jiný místo a venku ještě nejde tak hezky. Čili kdybyste viděli o pěkném prostoru, který vypadá fakt dobře, spíš moderně, a byla by možnost se domluvit na tom, že bych si tam občas něco podobného natočil, tak mi dejte vědět, třeba by mě to potenciálně zajímalo. Jenom ideálně Praha. Jo. Čili to je to, jak o tomhle kanálu přemýšlím, jaký obsah tady chci produkovat a jak chci komunikovat s váma. A říkal jsem si, že ten okamžik, když jsem dosáhl 10 000 odběratelů, přestože v kontextu mě jako YouTube scény je to málo, ale pro mě osobně je to ohromné číslo, ten správný okamžik, kdy tohle to s váma sdílím. Čili ještě jednou děkuji za vaši důvěru, za váš čas, za zpětnou vazbu, kterou mi dáváte a těším se příště. Ahoj. Jestli to teď nevyšlo, tak tam začnu poštět.